Ministerstvo obrany dokončuje vyjednávání o jedné z největších investic v historii české armády o nákupu amerických stíhaček F-35. Výsledný návrh se chystá předložit vládě v řádu týdnů. Opozice si stěžuje, že od ministerstva nemá dost informací a obvinuje ho, že si nepočíná úplně transparentně. Takovou kritiku odmítl ve vysílání Českého rozhlasu plus první náměstek ministrině obrany František Šulc. Informujeme průběžně, pokud je o čem Ale každé vyjednává. Ani se nějakým způsobem vyvíjí. Armáda nákup stíhaček F-35 dlouhodobě podporuje, považuje ho za ekonomičtější a taky efektivnější než jiné varianty. Podle té části návrhu, která už je známá, by Česko během deseti let zaplatilo maximálně 124 miliard korun. Potřebujeme americké stíhačky a můžeme si je dovolit? Pro a proti Lukáše Matošky. Našimi hosty tady ve studiu Plusu jsou místo předseda sněmovního výboru pro obranu poslanec ODS Jan Hofmann, dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. A bývalý minister zahraničních věcí dnes místo předseda sociální demokracie Lubomír Zaorálek, dobrý den i vám. Také dobrý den. Do dnešní debaty jsme zvali i ministrině obrany Janu Černochovou z ODS, ta ale účast v debatě odmítla. To jenom pro pořádek uvádím. Teď už k úvodní otázce. Ta je pro oba stejná a je jasná. Poprosím o stručné úvodní odpovědi. Pane Hofmane, měla by vláda koupit stíhačky F-35? Já si myslím, že ano. Děkuju, pane za orálku. Tak mě mrzí, že tady není paní Černochová, protože si myslím, že by se měla zodpovídat z toho, co rozhodnutí, které já pokládám za netransparentní a nepromyšlené. Taky mi vadí, že jsem vůbec neumožnil ve sněmu mě o tom mluvit, když byl bod, se měl zařadit. No a ten důvod, proč je to tak špatně, je prostě proto, protože my nemáme žádné problémy s taktickým letectvem. Armada má problémy a dluhy úplně jinde. A letectvo plní své úkoly výborně. A my teďka přecházíme na úplně nový systém. Na úvod to úplně stačí. Dobře. Dostaneme se k tomu. Děkuji vám. Pane Hoffmane, nemělo by Ministerstvo obrany při těch vyjednáváních s Američany o nákupu stíhaček postupovat transparentněji? Já si myslím, že Ministerstvo obrany postupuje přesně tak, jak je umožněno. Tudíž v jednání systému vláda- vláda, což je jediný systém, jak lze tyto stroje koupit, protože americká strana nijak nejedná jinak, než jenom pouze vláda- vláda. Pane Zahorálku, tak jinak jednat ministerstvo obrany nemůže, podle pana poslance. Já si myslím, že ministerstvo postupuje špatně od prvního okamžiku, protože, podívejte se, kdybychom to měli zkoumat, tu historii, v roce 2020 byl poslán dopis, jo? to byl ten Require for Information, ve kterém se řeklo, že nebude sloužit ani k výběru, ani jako začátek nabídkového řízení, ani nebude sloužit pro to, aby se vybralo letadlo. Takže takhle byly osloveno čtyři státy. A pak se ukázalo, že tenhle dopis, čím se samozřejmě cítí ty vlády podseknuty, přišla nová garnitura, nové vedení ministerstva obrany, došlo k výměně celé řady lidí, zvlášť těch, co byly spojeni s Gripeny. A najednou tady máme vojenské doporučení, které doporučuje něco, co málo kdo čekal do té doby, protože opakuji, letectvo máme ve velmi v dobrém stavu, plní si svoje úkoly. Já si pamatuju Jence Stoltenberga, který říkal, úkol vaší armády je zajistit těžkou brigádu, zajistit air policing, což všichni uznávali, že děláme bezvadně. Ty gripeny jsme využívali jenom z 35% a najednou přijde do toho jako blesk z čistého nebe, že se pouštíme do největšího, jak jste řekl sám, největší nákup vlastně v historii České republiky, 400-500 miliard a, pořizujeme si něco. Jak jste dospěl k těm 400 miliardám? To, já se tím vlastně zabývám delší dobu, ale pojďte se když, se, když se podíváte, protože nám nedávají žádné informace ti, kteří mají vyjednávat a kteří jednají na základě vojenského doporučení, které neznáme. A k, na, navíc vyjednavací tým velice slabý. To řeknete, že tohle kupujete, prostě my bereme jenom letoun páté generace a pak jako začnete vyjednávat. Naše pozice je velice slabá, náš vyjednavací tým je velice slabý a informace o tom, kolik to stojí, získávám především od Američanů, od Government Accountability Office, které. Ano, jsou ale Kongresu. Američané si schválili, že ten nákup by byl maximálně ve výši 124 miliard. Vy mluvíte o pořizovací ceně, každý odborník vám řekne, že pořizovací cena ho nezajímá, protože samozřejmě základ jsou náklady provozní. A teď, když vezmu to Gao, tak to říká, že ty pořizovací cena. V roce 2002 byla 161 milionů amerických dolarů, jednoho F-35, pro letošní rok stoupla na 177 milion a GAO uvádí, že stoupla o 10%. Provozní náklady stoupají ročně o 28%. Víte, co je problém? Pokud... Že tady v této zemi nikdo neví, jaká bude cena F-35 a dokonce ani na tom tajném zasedání se to samozřejmě ani poslanci nedovědí. Pokud dovolíte, pane Zahorálku, rád bych nechal zareagovat pana Hofmana. Nemáte obavu, že celý ten nákup nás vejde na podstatně vyšší sumu, jak na to teď narazil pan zaurál a ne, vůbec nemám takovou obavu, protože nabídku už máme v České republice, takže my víme, na kolik to vyjde. A reálné náklady jsou takové, které vlastně nám maximálně schválil ten kongres. Jo. Tam máme nějakou, nějaký strop 20 ještě procent, kde můžeme dokupovat munici a další, další vybavení k F-35. Takže víc Takže než to letadlo? než miliard to nebude. Určitě ne, ale to se bavíme o celé akvizici. Nikoli on pozízení jenom toho letadla. Jo, to letadlo jako takové je dokonce levnější než Gripen. To nám řekla i paní ministrině. Takže my se bavíme z jedné části o Pořízení letadel to je nějaká suma. A druhá část v téhle obrovské částce, pro mě 120 miliard je obrovská částka, Asi je pořízení po uh, toho zázemí pro piloty, školící centra, jsou tam munice k tomu stroji, jo, v podstatě jediné, co tam není, je pohonné hmoty, jsou pohonné hmoty, jinak všechno další je v této ceně. Já ještě si dovolím reagovat na ten začátek, protože e, netransparentní jednání, já si dovolím říct, že to zadání pro armádu, pro tu studii nadzvukového letectva po roce 2025 přišlo v roce 2019 a zadali pan, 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 pan Ministr Metnár, mluvám se, děkuji. Bývalý ministr obrany. Bývalý ministr Metnár, takže to nebylo za námi. A armáda vlastně vyhodnocovala ty, ty nabídky a bylo osloveno celkem sedm dodavatelů. Jo, sedm dodavatelů, ze kterých e, poměr cena výkon byl nejlepší právě u F-35 a tak znělo i doporučení armády, kteří někteří podepsali. Problém je v tom, že ti, že, že, tí, kteří byli osloveni, necítili a nechápali to, ten, tady tenhle požadavek, po, chápali to jako neformální informace a nebyli si vědomi toho, že se účastní nabídkového řízení a dneska, kdybyste s nimi mluvil, tak zjistíte, že se cítí podseknutí. Koho máte na mysli? Když... Oni Návříklad se neúčastnili taky do výběrového řízení. Koho máte na mysli, to, říká, že neměl možnost. Myslíte vůbec... švédská firma Saab, která vyrábí no, Švédové říkají, že neměli vůbec možnost předvést Gripen EF. Což by byla jejich pravděpodobná, kdybychom chtěli zvýšit počet těch gripenů. A oni říkají jednoznačně, že jejich gripen se vyrovná, generaci 5. Pojďte se, my jsme řekli, že musíme mít letoun páté generace, což je marketingový termín používaný především Američany, protože tím výraznují svoje technologie, coating že jo, jako a podobně. Jenomže, jenom, no, to víte, na to nejdou všichni. Francouzi si nepořízají generaci 5. A třeba řada dalších zemí si koupí leto, koup, letouny, které nejsou letouny generace páté. Protože vlastně to neberou jako něco, co je jednoznačné. Švédové sami tvrdí, že ten coating je velice nákladný, má spoustu poruch, Jestli s ním hmm. to podat opakovat a jdou jinou cestou. A tady nezapředneme to... do úplných detailů. Ale Švédové říkají, že neměli vůbec možnost prezentovat. Tak svou a právě nabídku, na to bych který... se vás, pane Hofmare, rád ano. zeptal, protože skutečně zastoupení švédské firmy SAP v Česku se minulý týden postěžovalo, že nemělo příležitost představit všechny výhody té svojí alternativní nabídky. Proč ne? Já úplně netuším, proč to mělo tu možnost, protože jako všichni poslanci jsme dostali do schránek takovýto materiál, posluchači nemůžou vidět. Tak já jenom řeknu, Sá. že pan poslanec nám tady teď ukazuje nějaký materiál s logem firmy SA. logem firmy SA od, od švédské strany, kde je napsáno švédská nabídka představená Českému ministerstvu obrany na začátku července a tak dále. Takže oni nabídku samozřejmě dali. Jo, není to tak, že bychom žádnou nabídku neměli a neměli bychom s čím porovnávat, proto také víme, jaká je cena letounu Gripen kategorie E až F a víme také, jak, jaké je to srovnání vlastně s ceny letadla. A jaké to srovnání statu. je, jestli nám můžete říct, protože to vychází, nás Cena letounu je, vychází lépe pro F-35. Ale poslyště, pane Zaura, a, a bavíme v tom, se o letadlech úplně jiné generace. Co, že? co, co, co na te, to říkáte, pane Zaura? Říkáte, že nemáme zabřednout do detailů, ale já si myslím, že se to. No samotnou. tak, je, kolik by to stálo, to není detail, to je ta základní no, otázka. To je postanou, ale, na dobře, ale tady ta, švedové uvádějí úplně jiná čísla. Jako kde jste vzal to, že to je levnější, když cen, Švedové říkají, že neměli možnost prezentovat svou nabídku? Jako, to znamená, a tady ta nabídka to není jenom pořizovací cena, to jsou všechny ty další věci, a? jaké zbraňové systémy, jako jaká bude provozní náklady a co se týká? če F35 tak já vám mohu citovat studie dneska odborné, v poslední době uveřejněné, které říkají, že F-35 se dostal do modu, že vlastně ta jeho cena je prakticky nekonečná. Švýcaři budou chystají se dělat referendum k F-35, protože docházejí k závěru, že to nejsou schopni za ty peníze provozovat. Norové zjišťují, že se jim provozní náklady zvyšují o 20%. Například taková věc, že oni se deset let na to Norové připravovali. A teď si představte, že oni zjišťují, že nejsou schopni i přesto, že si na to připravovali školy a podobně, nejsou schopni zajistit mechaniky. Tak je musí kupovat od Lockheed Martin, dovedete si představit... Tady od americké firmy, která, firmy která to vyrábí. Dogává. Dovedete si představit, to pučování a nakupování mechaniků se jim prodražuje a opět 25% provozních nákladů. Belgičané před týdny odmítli z nabídku F-35. Jako já A teďka já budu citovat to, co říká opravdu Government Accountability Office Spojených států, určený proto, aby posítoval nestrané informace poslancům kongresu a exekutivě. Pane Zaurálku, promiňte, a... že vám do toho vstupuju. Mohl bych nechat zareagovat, pane Hofmana, než můžete. budete citovat, protože ten citát by mohl být dlouhý a pak bychom třeba se já nestihli vyjádřit k té věci, nebo vy oba byste se k tomu nestihli vyjádřit. Nejsou jasnou nevýhodou F-35, k pane Hofmane, ty vysoké provozní náklady? Ministerstvo obrany, tak jak je v jeho zprávě uvedeno, tak uvádí, že provozní náklady na F-35 jsou zhruba o jednu třetinu větší než od Gripenu. To není vůbec nic drastického, jo? opravdu se to jedná o procenta. A no promiňte, není, k tomu, není to nic drastického o jednu třetinu vyšší náklady, když vláda říká, že chce nicméně, šetřit, kde se šetřit dá? To já samozřejmě chápu, nicméně tady se bavíme o částce zhruba 3 miliard a ta jedna třetina, bavíme se tedy o jedné miliardě, což si myslím, že za to, co kupujeme, za e, tu výhodu, strategickou výhodu, kterou nám F-35 může poskytnout, si myslím, že to je docela slušná cena. Já ještě k tomu dodám, že bych chtěl zareagovat i na ten servis právě proto. A nechal bych aby se zareagovat se... zase na tohle pana za Orálka. Jestli náhodou ty o něco vyšší provozní náklady, které ale nejsou podle ministerstva obrany, jak jsme slyšeli, o tolik vyšší, nevyvažuje to, že F-35 je prostě lepší letadlo? No, lepší letadlo, víte, vy musíte uvažovat, když nakupujete letadlo, na co ho budete používat. My, když budeme používat letadlo na air policing, na České republiky, to znamená ochranu vzdušného prostoru nejen České republiky, ale třeba i po Baltí, tak koupit si, koupit si F-35 s tím, jak je řečeno, že je učována k sdílení informací v multidomenách, jako je vesmír, oceán a podobně k vězným válkám někdy v roce 2035, tak to je jako, kdybyste si pořídil Ferrari a jezdil na něm do Lidlu kupovat obchod, do obchodního centra. Jako to rozumíte, asi, asi takový to má smysl. jako Jaký má smysl si... Půjčovat, kupovat letadlo, které budeme mít v operačním nasazení v roce 2035, určené na nějaké hvězdné války, když my máme teďka válku na Ukrajině, teď potřebujeme posílit naši armádu a víme, že máme obrovskou díru a pan poslanec to určitě ví, máme 100 miliard vlastně investiční dluh v vybavení, máme, máme v tragickém stavu vybavení pozemních sil a co potřebujeme, to snad každý běžný amatér like ví, že v této chvíli, když vidíme, co se děje na Ukrajině, potřebujeme posílit tu těžkou brigádu, potřebujeme tanky, potřebujeme tak. základní vybavení, potřebujeme ochránit vzdušný prostor, protizdušnou pozemní obra ochranu. To vám přece každý, kdo trochu uvažuje, řekne, že tohle na na potřebujeme v řádu nejbližších let. Myslím, a že místo jak to myslíte, kupujeme letadlo na hvězdné války v roce 35. To je bláznivé. Než budeme pokračovat, připomenu, že našimi dnešními hosty jsou bývalý minister zahraničních věcí, místo předseda sociální demokracie Lubomír Zaorálek a místo předseda sněmovního výboru pro obranu poslanec občanské demokratické strany Jan Hofman. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Pane Hofmane, k čemu nám budou ty stíhačky F35? Bude pro ně u nás vůbec využití? Já si myslím, že zcela jistě, protože uh, oni dokáží nahradit spoustu dalších technologií, které bychom jinak museli pozizovat za opravdu šílené peníze, jako je právě uh, protivzdušná ochrana, uh, protiraketová ochrana, která je v dnešní době. To by se dostávali do bilionů korun, ne do miliard, ale do bilionů korun, které jsme schopni aspoň částečně nahradit tímto systémem. Uh, já bych ještě zareagoval. Uh, vy jste mi tady ještě říkal, že. Uh, v Norsku je problém se servismany a tak. Právě proto ministerstvo obrany vyjednává uh, tak, aby ty letouny byly v roce 2035. Oni by mohli být chodně v roce 2029, ale my nejsme schopni vlastně si zajistit vůbec to zázemí pro ty letouny, aby jsme tady měli. Jak je to zázemí personální, tak vlastně i to technické vybavení. Proto se odkládá ten nákup těch letounů do roku 35. a dále se jedná s Gripenem o prodloužení toho nájmu uh, současných strojů uh, do roku 35. Ještě... Můžu to zareagovat? Určitě, Určitě, prosím, může. stručně. Nejdřív jenom ne, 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 dorazím, co jsem nedokončil. Programová kancelář amerického letectva konstatuje, že s udržovacími náklady na F35 je tento leto neudržitelný i pro největší a nejbohatší letectvo na světě, jako je to Švýcarsko, Norsko, které je samozřejmě velice bohaté. A mohu vám citovat článku Tomase Direla Janga z časopisu Rasy v odborném, ve kterém píše, že... F-35, tak jak je dneska postaven, jak se dodává a jak stoupají náklady na provoz a všechno, je prakticky od cena je nekonečná. A co se týče toho, když říkáte, kdy to bude, podívejte se, my máme ty Gripeny do roku 27, že jo? Tam pak by se měl prodloužit 25. nájem. Tak do roku, do, tu, ná, tu nájem. nájem teď, do roku 27, teď, ano. teď vy říkáte, že dostaneme v roce 35, jako budeme mít v plném nasazení ty F35, uh -huh. abychom nedopadli jako Slováci, kteří měli mít F16 uh -huh. a dneska jim bude chránit vzdušný prostor luh 2, protože je od Američanů nedostali. A víte proč je ten problém? Ten problém je v tom, že my nemáme ze Švédy v této chvíli dohodnuté to pokračování toho nájmu. A uh -huh. já vím, že švédská strana je tak rozčarovaná, že já si umím klidně představit, že se rozhodne, že ty. Gripeny dá Ukrajině, protože ta je dneska naléhavě potřebuje a my se ocitneme ve stejné situaci, jako jsme byli, jak jsou Slováci dneska bez ochrany vdušného prostoru. Pane Hofmane, je tam ta díra. Nemáte obavu, že tím, jak postupuje ministerstvo obrany, je tak, že jsme si rozhněvali i Švédy a že nakonec nebude dohodnutý ani ten prodloužený pronájem Gripenu, které a jsou tady teď? Jedna věc je, že Švédy jsme si klidně rozněvat v tomhle tom mohli, nicméně oni by se rozhodně nechovali s péčí hospodáři, hospodáře, když by odmítli peníze za tyhle ty peny a, a vlastně by je poslali pryč. Uh, já si dovedu představit, že k uklidnění dochází ve Švédsku i tím, že my jsme koupili tamto bojová vozidla pěchoty, takže ta akvizice za 50 miliard, která tam byla, respektive za 60 miliard, která už proběhla, tak, nebo která probíhá teďka, tak si dovedu představit, že velmi uklidní zase tu atmosféru zítřenou. To bych radši ani nezměňoval. Dohodla se akvizice bojových vozidel pěchoty bez toho, že by tam byla inflační doložka, bez toho, že by tam byla dohodnutý podíl českého obraného průmyslu, takže žádný nebude. Pokud dovolíte, je... držme se tématu. Ano, a to je další problém, protože, to, u, Gripenu, u, je situace, pardon, u F-35 je situace taková, že vlastně ten výrobní cyklus to je uzavřené, tam se na tom podílí sedm zemí a Česká republika de facto nemá na Jsem rád, že to Ještě mi jenom řekněte, pane za orálku, když se vám ten chystaný nákup F35 tolik nelíbí. Čím se vysvětlujete, že tolik členských států na to je už má nebo je zavádí? Jako, je pravda, že řada zemí je má. Já jsem tady zmínil ty problémy, které to provází ve Švýcarsku, kde budou dělat referendum. Přesto, že to mají podepsané, tak tě dělat referendum, jestli je skutečně budou za tyhle cenu provozovat. A, A to, třeba, ale není to zdaleka Švýcarsko. Je to řada členských Lež... států Severoatlantické aliance, tak všechny ano, se pletou, podle vás? Ano, ne. Já se domnívám, že jsou to teda země, které mají daleko, jednak mají zkušenost skoro v kooperaci s Američany, Měli třeba F16. Jsou země, které na tenhle systém nejdou, jako je tady řada zemí, jako Maďaři, Slováci, eh, Francouzi a další země, které nejdou na to, co my jsme řekli, že musí být generace 5, protože to podle mě není pravda, že, bude, že to bude jediný, jediný, typ letounu, jediná technologie. Takže jedna věc je, že tady jsou také ty, které se vydávají jinou cestou. Jako dokonce i Američané dneska nenutí F-35. Nás nikdo nenutí je kupovat. Dokonce oni sami dneska Sůže... říkají, my potřebujeme více letadel. Ta představa, že F-35 bude univerzální, nahradí všechny, už padla. Ten vývoj ukázal, že to není možné. To znamená, oni dneska sami Američané Kupují také jiná letadla. Poláci sice kupují F-35, ale vedle toho kupují F-16, takže nespolehají se pouze Taky na americké tyto letadlo. Story. Ale pozor, pokud ale jako, kupují to země, které mají zkušenost s těmi americkými výrobky a znají tu americkou logistiku, než začínají znova. A druhá věc je, že když Poláci kupují například ty F-35, tak tomu také kupují Haymarsi, Abramsy a víš, že to bude kompatibilní. Česká republika ta nakupovala tak, že budeme mít, když to tak vypadá, mě opravdu, jestli se mýlím, budeme mít je, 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 z jedné země, budeme mít BVP, budeme mít německé Leonardy, budeme mít š, bude, Leopardy, Dado, budeme mít, bude mít letadla, budeme mít francouzské Cezary a máme izraelské radary, u kterých bohužel máme problém tak, s komunikací. Pokud dovolíte, systému. zase nechám bych zareagovat pana Hofmana. Tohle kdo dá dohromady. Já se obávám, že Hoffmane, ta země není připravena na to, aby vstoupila do systému, se kterým nemá zkušenost. Pane Hofmane jsme na F35. Připraveni a nedopadne to tak, že výzbroj české armády, i v důsledku jejich nákupu, bude trochu nekompatibilní, jak na to narazil pan Zaurálek. No, já už jsem říkal, že v tuto chvíli samozřejmě nejsme připraveni na pořízení F35, a proto tam máme ten dlouhý čas na to, aby jsme byli schopni se připravit na to, že v roku 20, 2035 by tyto letouny měly hájit náš vzdušný prostor. Ale počkejte, a jen... a vám to ne, nevadí, prosím. že v roce 2035, když máme válku za humny a potřebujeme co nejrychleji dělat něco z bezpečnosti České republiky. Vám nevadí, že to je za dva... Tak, tak prosím, si tady, u, tady, já... Už nechte, si, že... pane Zaurálku, očekajte, pana, očekajte. pana taky domluvit. Vy mi tady, jak teďka se snažíte naznačit, že my neděláme dost, ale je potřeba také říci, že uh, ta smlouva na současný Gripen byla podepsána v roce 2004 a proti rozhodnutí armády o nákupu 24 Gripenů bylo by dáno pouze 12 plus dva 2, plus 2, uh, nějaké ty dvoumístné, že jo, to jsou ty Dčkové verze. Ta smlouva v roce 2015 bylo to určeno na 10 let. Ano, aby se vyřešilo právě nadzvukové letectvo. To se nestalo za těch 10 let. V roce 2015 jsme se dostali do stejné situace. Opět jsme za dalších 20 miliard prodlužovali do roku 2025. Teď jsme ve stejné situaci, protože za 10 let opět se nic nestalo a my musíme nutně řešit budoucnost toho nadzvukového letectva, ne minulost. Když si sečtu jenom za. 12 gripenů plus 2 ty cvičné jsme zaplatili v prvním desetiletí 20 miliard, ve druhém 20 miliard, ve třetím zaplatíme také 20 miliard, to je 60 miliard. Když si vám může potřebujeme 24 letounů, tak tu částku vynásobím dvěma a jsme na částce gripenů C, který nás by stál 120 miliard. Ne, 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 vy nemůžete o, tě, o čem, se tak ne, vy ne, vy ne vrát polizovací cenu. Tak prosím, vůbec, mluvte jeden. Vůbec, vůbec, a já nev, nev, vám na to, by byla hodnota prosím, koruny, jaká byla hodnota koruny v roce 2004. Jen. Tak. To jsme na dvojnásobku ceny ještě. Pane Zaurálku, velice podobně argumentuje armáda a ona říká, zopakuju to tady, protože to tady možná ještě úplně jasně nezaznělo, že nákup letounu F-35 by nebyl výrazně dražší oproti letounům předchozí generace a že, a to už jsme se taky dotkli, ty provozní náklady by byly vyšší o necelou čtvrtinu. Já se domnívám, že armáda neříká pravdu v celé řadě věcí. Například armáda říká, že rekonstrukce letecké základny Čáslav, která se musí celá předělat. No ano, jenomže ta se měla předělat za 7-8 dolarů, oni dneska říkají 12 ne, ne. A já mám názor, že bude trvat, to bude 50 miliard. A takhle je to se vším. Co se týče. a to Vycházíte týče... z čeho? Při tomhle vašem odhadu? Vycházím, <laughs> vycházím, setkávám se s experty, se zkušenými lidmi, kteří s tím mají zkušenost a další věc. Ale těžké, si... že každý se odvolává ano, na nějaké experty. Ano, ale tím, já, na nějaké... Já, já to říkám jako prognozu do budoucna tohle. To říkám rovnou, nebude to těch 12, které říká pan generálníka, ale bude to pětkrát tolik. A takhle je to. Představte si, že máte úplně nový systém, že podstata je, že američané říkají, že všechno musí být v tajné režimu. To znamená, každý zedník, stavební firma, která bude nadaná, všechna musí být prostě za, za, zařízena na to, že bude v tajném režimu. Ne, Američané ne, ne. to. Ne, prostě nemůžete popřít, že se řeklo, že NBU bude mít spoustu práce, ano? protože bude muset dělat prověrky všem těm, kteří se dostanou do, do Gripenu, z Gripenu, z Gripenu, teda s tím F-35 do kontaktu. Ne, ne, ne. To, jenom obrov, dost tajných prosím, informací. A to zase, je, teď zase nechte vy, pana, z, dobře, je, pan Zaurálek domluvil, teď jsem si nebyl jistý. Pardon. Já to formuluju do otázky, pane Hofmane, ať se posuneme. Není to docela značná nevýhoda, jak moc kvůli F35 budeme muset upravovat naši stávající infrastrukturu. To musíme upravit, ať koupíme F35 nebo ne. Ale nemuseli bychom je upravovat tak zásadně, kdybychom pokračovali s Gripeny, ne? No Jestli chceme být součástí na to, tak musíme mít připravenou infrastrukturu i pro uh, možné umístění F35. To je jedno, jestli máme ne. gripen nebo nemáme. Ne, gripen. Tak tímhle nesouhlasím konkrétně, Já ne, pane, ale ještě Nechte ne, pana Hofmana jenom doříct světu, pokud budete mít ještě prostě. Na to po nás nechce, abychom kupovali F35. Samozřejmě, ale my musíme. No to není podstata právě potřebujeme infrastrukturu mít pro to, aby tady třeba polské F-35 mohly přistávat a mohly tady fungovat. To prostě musíme mít, my jsme součástí aliance, to budou mít všichni ty alianční jednotky. Dneska máme, dneska Logit má objednávky zhruba na 500 strojů a jedná se o dalších, o dalších možných variantách, že bude mít až 1000 strojů tady. No tak Víš se tvrdit, že oni tady budou mít i všechny opravné, všechny ty systémy, jako které budou se starat o to, aby mohli vzlétnout a podobně, že my budeme muset... Zázemí, ano. Ano, budeme muset muset čekat to zázemí. Já jsem přesvědčen, bavíme že... Bavíme se o školicí zázemí, a ale bavíme se o tom... Pánové, vám je, za aliance, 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 po vás, to. Alianci výměru. po, Je to velice líto, že se s vámi budu muset rozloučit, ale náš čas vypršel. Jsem rád, že našimi dnešními hosty byli bývalý ministr zahraničních věcí, místo sociální demokracie Lubomír Zaorálek. Děkuji vám. Taky děkuju. A vám Místo předseda Sněmovního výboru pro obranu poslanec ODS Jan Hoffman. Díky, Díky i vám, vám za účast debatě. Od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.